Ahoj, vlastně to nového videa. Je to zase takhle. Já se moc omlouvám. Já jsem teďka natočila jedno video z bonusových záběrů. A teď prostě já si všimnu a prostě dávají tam spoilerský videa a já opaže jo, tak tam se to podívat. Protože tam mám pocit, že i s těma klukama přijde ten jeden den dopředu, takže prvního přijdou prostě do hry koně, který já absolutně milujem. Já je prostě totálně chci. Já je chci jak něco a nevím, jestli přijdou nebo ne. A není nemá stavka, takže mě blbí. Měli by přijít dělat hafinci, protože to uvidíte až v těchto video. Kdyby si to podrobně, jestli to budem trošku jakoby přepínat, vypínat a tak. Takže užijte si to. No, i když teda mimo, když jsem na trakna. Jo, teď to, kdo to nechce vidět, tak ať se radši jakoby na to kouká, nebo já nevím, jak už to je, mi to je jedno, jako jestli chcete, tak nechcete, nebo já nevím. A je to festival. Rainbow Festival je to samozřejmě jako jinak. To jenom takhle dobře do dobrý kvality. S dobrou kvalitu, takže nějak tak. Strašně se. Jo, a prostě vidíte, že ta holka má toho haflinga. Už mi to úplně teda neštvá, toho naho má. tady vidíme jeden setíček, druhý setíček, tady taky. Jo, tady to jsou nové setíčky. Tady to je nová posadlovka, mám pocit, ne? Netuším teďka. Mám pocit, že i ta ústečka je nová. Jo, a tady vlastně máme to úplně to stejně jako minulý rok, akorát, že tam ty obchody budou tam. No, takže. To je furt pintě, takže tak. Jo, to je úplně to normální. To si můžu úplně totálně skipnout. Prostě jako, vlastně jako normálně. Dva úsečka. Sedlo, podsedlovky. Košičky, jo. Bandážky. Tady je koncítiček pro nás. Je taky nádherné. Jo, úplně boží. A teď máme druhý outfit, který je taky úplně boží. Perelku tady máme. Jde vidět, že si s tím hodně, ale hodně dali teď tu práci, protože jak vidím i ty cvočky, tak jsou tam strašně hezky. Opak sedlo, jak je hezky proprosovaný taky. Bandážky jsou taky moc hezký. Jo, a pak jsou vousy. Mě jsou boží, já si budu muset taky koupit. Čepička, kterou já teda nevím. Pejsky si nebudu kupovat. To už vím, nebo možná nebudu. No. A dvě nové čepičky, které já nevím, jaký jsem koupil. Aha, je. Asi obě, budu hezky. A teď jsem to neviděla, takže nevím. Aha, to by se... Měl by tam být teda nějaký hezký questík. A nějaký nový questík s písničkami. Stávám za to, že se mi to seká. Jo, je to nový quest, který tady bude. Já, jo, tady bude ta nová hodba. Já se vám moc omlouvám, že jsem stopla, ale já tady příští týden nebudu. Takže vlastně
ani nestíhám udělat jako nějaký video. Takže bohužel to půjde až s těma tulkama udělám všechno. I ty hmyzy, i ty tak tulky, jak se vrátím, budu to hned zkusit. No, ale moc nádherně hrajem. Ježišmarja. Jo, takže tady budou asi úplně jakoby nový písničky. Tak to nějak bude hezky vypadat. Takhle by měly vypadat i naše postavičky, jo? To jdeš nový. Hraje. To když chodí, mě to přijde jako připomíná mrtvolu, když to tam řekne. Jako sedí na koni. Mám pocit, že když je tam, kde je ono, tak je smích. Tak, teď jsme u konce. Se to strašně líbilo, jako já nemůžu říct, že by jako se mi to nelíbilo. Já jenom co se jako musím vytknout, tak... Doufám, že to Star Stable dá vědět, že přidávají nový koně a trošku se obávám, že to dají zrovna tam, kde já nebudu. A hlavně, kdy nebudu mít peníze na to si koupit ty Star Coiny, což mi teda jako docela pěkný, co si dám. Tak, to je asi tak nějak všechno. A jenom jsem tak chtěla prostě na to, že protože, proč ne? Abyste to věděli. A my se vám budu loučit. Ahoj!